Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuje já, Michal Půru a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Dnešní... Nebo čau lidi. Čau lidi. Dnešní díl je velmi speciální. Ještě než začneme, než představíme hosta, tak Tomáš vám něco řekne. Já naší jménem musím poděkovat za vaši setrvalou podporu na všech našich platformách a zároveň poděkujeme Partnerovi tohoto podcastu, což je American Academy, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka zahraniční učitele, výuka STEM a studium pouze v angličtině. První kolo přihlášek se uzavírá 1. dubna více na americanacademy.com. To je náš partner a děkujeme mu taky. Určitě jste si všimli, že jsme nově na platformě herohero.com, kde naprosto zásadně oslovujeme mladou generaci hlavně. Chystáme akce na Go Outu, tak se tam taky koukejte a předplatte se nás třeba i tam. Tak a teďka, Michale, koho jsme si pozvali. Koho jsme si pozvali? jsem se rozhodl, že to uděláme úplně jinak. které já jsem se takhle, tak jsme se domluvili. Domluvaj. Dneska to bude úplně jiný start, tak já nechám ho stát, se představí. Říkejte mi, Máro, nesnášel jsem to. Integroval jsem to podle Junga. Čtěte Junga, ale jen tak třeba 20 let. Už jsou věci, co ho překonávají. Ale znát ho musíte. Kdo nechce kupovat třeba rovnou souborné dílo, což je asi 8 knížek, ať si sežene knížku Duše moderního člověka, Někde na aukru. Bejvají. Jako jsou drahý, ale bejvají. Integrujte, co nesnášíte. A zkuste se přitom nezabít nebo nezabít někoho. Takže, jak už jsem možná říká, říkejte mi Máro. Tak, Marek prchal. Uh, to bylo něco mezi uh, performance <laughs> Čau, Marku, ještě musím pozdravit. No, čau. čau, Marku. Čau. čau, Čau Marku, čau lidi. To bylo, to bylo, mně se to líbí. Měli bychom tenhle začátek praktikovat, jako častě, že by každý vlastně dostal za úkol, sepsat nějaký takový úvod a odracitovat ho tady, bylo to hezký. Děkuju. Co to bylo? Začal jsem psát knihu konečně, už prostě se mi chce, takže jsem začal, to začátek knihy. A prostě až bude kniha, tak se dozvíte, že je kniha. A o čem ta kniha bude? O čem ta kniha bude? A bude se jmenovat Říkejte mi Máro? Ne, prosím, ne. No, zatím nevím, jak se bude jmenovat, přišel mi nedávno nápad docela dobrý, po tréninku ve fitku, svým trenérem, což je mistr světa v kulturistice. A najednou tam stojí ty té skříňky, a najednou to přišlo. Jsem si to musel napsat a z toho plyne moje první rada. Když máte nápad, rovnou se ho napište. On se vám pak vykouří z hlavy, protože jako už to slovo nápad, když si vezmeme slovo nápad, tak on jako napadá, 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 když má takže třeba když by měl napadnout ten nápad, tak jako představu si, že padne jako z hůry, nebo taková moje představa, někam, kde není, kde není nic, kde je prostě prázdný prostor, kde není chaos, kde nejsou myšlenky, kde není něco, co musím. Takže zrovna, když mám prázdno, tak mě chodí nápad, přišel mi nápad na knížku a jak se bude jmenovat, zatím uvažuji o tom, že se bude jmenovat, co by mohlo trošku přepal, spoustu lidí by to mohlo považovat za něco, co se, co je trošku moc, zatím mám nápad, že by se mohla duše národa. <laughs> – Tak a o, kontroverzi je postaráno ještě než kniha to, vyšla. A bude to teda jako úvaha o národu, nebo, nebo Ne, bude to úvaha o tobě. M, spíš, jak se dostat té duši toho národa, čím zrovna žije, čím žijou lidi v té zemi, protože já jsem si povídal s milionama lidí v téhle zemi deset let, uh, se spoustou z nich. Čet jsem miliony zpráv, co napsali, bylo jich víc. Včera jsme to zkoušeli spočítat, ale to se nedá prostě spočítat. Tolik dat prostě, v té době se ještě neměřili tak data. Čili je o tom, co jsem vyskoumal v nějakých x průzkumech veřejného mínění za tu dobu, co ke mně přišlo, co jsem si přečetl, co jsem zjistil vlastně o sobě a o lidech, co tady žijou společně s náma. Takže o tom. A máš pocit, že si, když zůstanu ještě u toho tématu, že si se tý duše národa dotknul nebo že ji dokážeš definovat? Definovat ji určitě nedokážu, ale ona něčím žije, nějak se k ní umíme dostat a můžeme ji poznat a vlastně dost dobře se to poznává na tom, když se do společnosti dostávají vlastně nový témata, nové věci, nové otázky, ze kterých ta společnost vlastně každý den žije, protože každý den se tady všichni lidi probudí a pokud se nedotknou teda jak podle nějakého výzkumu, že si dříve mou do ruky mobil, než obejmou toho, kdo leží vedle nich. Co to o nás vypovídá, nevím, od toho jsou jiní lidi, aby říkali, co to vypovídá, ale tak to je. Třeba nechceme budit toho vedle nás. E, tak e, oni se na to ráno kouknou a říkají si, co novýho pro mě nachystali v tom světě nebo v tom spravodajství na té platformě, co sleduju, s čím můžu být pro nebo být proti. Což člověka hrozně nabíjí. Bejt pro, bejt proti mu dává nějaký pocit z toho dne. Já to osobně mám rád a myslím, že spousta lidí to má rádo a tak trošku nemůžeme bez toho bejt. A když se zrovna něco chvilku neděje, tak hledáme, ano, máme trošku čas na sebe, ale hledáme, co bude ta další velká událost. Takže to si myslím, že vlastně moje nějaká kompetence, že jsem se o to zajímal, že jsem v tom vlastně deset let bádal, jestli to tak můžu říct, vlastně jsem nebádal, vlastně jsem čet, pídil jsem se po tom, co to bude, ta další věc a čili proto mě napadl mírný přepal duše národa. Jak se k ní dostat, jak k ní mluvit, čím zrovna žije, čím zrovna žijou ty lidi, protože i sami dobře víte, jsem dlouhý trošku, co? Mluv, mluv, tady tady mluv, se v formátu, kde můžeš mluvit, bej, my tě posloucháme. Jako většinou, tak jako vsuvka, jo. Jednou se mi povedlo mít asi půlhodinovou vsuvku třetí úrovně, když jsem měl nějakou přednášku, což byla z holí věty. Byla v vsuvka druhý úrovně, pak třetí. Posluchači na mě koukali, jako chytali se. Já jsem pak blesku rychle tu vsuvku druhý úrovně uzavřel a pak i tu holou větu a nikdo nevěděl, o čem se se bavili, jo. Takže pro, t... Ale někteří lidi to umějí. Já to teda jako trénuju. Protože si myslím, že to je jako... Jako fajn záležitost. Takže strukturovat svůj projev, myslíš? Strukturovat svůj projev a možná tam dávat nějaké nachytávky na ty lidi, jo. aby drželi tu pozornost. při, dlouhá, při dlouhých větách ji Obraž. moc nedrží, takže skončím dlouhou větu. Teď je to na vás. Ty jsi zmínil um, Junga, uh, integraci tem, temného, nebo jak on to říkal, stínu vlastně což je asi proces, který sám na sobě si jako vy, vyzkoušel. Doporučuješ ho i lidem, protože asi tušíme už podle reakcí teď, když jsme oznámili, že, že, chystáme interview, že spousta lidí na to čeká jako s krvežízněvým očekáváním a s nějakou jako velice negativní emocí vůči tobě. Chápeš tu emoci a vlastně čekáš, že ji že jí časem ty lidi vlastně jako jung, jungiansky jako uh, Jestli se ptali, jestli někomu něco doporučuju. No toho Junga jako doporučuju vlastně v té své knize, takže doporučuju hlavně, aby pak se zajímali teda, až uh, se mi to třeba někde povede dodělat, tak doporučuji, aby se zajímali hlavně teda o tu knihu, <coughs> která mi přijde uh, jako zajímavější už, protože teda s autorsky se <laughs> nějak, nějak víc podílím jenom jako čtenář. A to, co říkali, je jako zajímavý. Já jsem, v roce 2013 začal být nějak malinko exponovaný v souvislosti s tím, že jsem začal dělat, nebo začal jsem dělat spolu s týmem, s ostatníma. Jsme začali dělat novou značku. Ano, 2011 jsme dali pryč 2011 a vykřičníček a nějaký slogan, co tam byl. A pak, když byly ty první volby, tak postupem času jsem zjišťoval, že ty lidi mi něco adresujou ačkoliv by to měli adresovat vlastně těm politikům, uhum. tak mi něco adresu. Asi to bylo tím, že já jsem byl nadšený vlastně z toho prvního, což nebylo vítězství, ale bylo to druhé místo, ale překvapivý druhé místo ve volbách do poslanské sněmovny v roce 2013. V Sufka zkusíme to, jo. Já jsem si každý den při čištění zubů ten rok jsem si říkal, že bych si přál, aby to bylo aspoň 16,5, což byl výsledek Top, 0, top 09 v roce 2010, podle mě skvělej. Tak jsem si říkal, ať je to aspoň 16,5. Nakonec to bylo 18,65 mm -hmm. nebo 75, už nevím. 65, myslím. 65. Tak se na to koukal, byl jsem šťastný, že se mi povedlo to číslo. Vlastně a další rok jsem si o tom udělal. Jsem si říkal, třeba to někomu pomůže, třeba to pomůže lidem, kteří by chtěli tu práci dělat, nebo do té politiky jít, nebo dělat věci, jako dělám já, protože ty věci, co dělám já, nebo co děláme my, se do týby nedělali. Dělali se jiným způsobem. Tak jsem si udělal přednášku, ve které jsem vlastně vysvětlil svoji motivaci, proč do toho jdu. Vysvětlil jsem, co považuji za to důležité a, a to dobrý, co máme, jak se to má dělat, jak se ta kampaň má dělat. A tu vidělo hodně lidí, a pak mi začali psát. A jak se ptáš na to, že psali, a postupem let, jak to šlo se mnou dál, tak chopitelně v nějaké vlná byla celá škála, jo. A to si můžeš vybrat. Já jsem si hrál takovou hru, že jsem si vždycky říkal, jak ta škála bude vypadat, a očekával jsem od autorů, ať už bezejmených nebo autorů velkého, či jakéhokoliv jména, tu reakci od celé škály, od. Vlastně, což je takový až pohádkový dětský koncept, jako zlo, jo, my se s tím, dospělí lidi tohle ten koncept nepoužívají, ale děti jo, po absolutní dobro a jediná věc, co má smysl a samozřejmě od té škály, že vlastně já jsem ten hlavní, což jako nechci komentovat, až po, že jsem vlastně maskot, který jenom kryje ty hlavní. Já jsem si to jako s určitou zálibou jsem si to četl, a občas se našel někdo nový, kdo tam napsal něco nového, co jsem ještě nečetl. A vlastně jsem si uvědomil, a to mi změnilo život vlastně. Když si říkáme, kdo to vyjadruje vlastně, kdo, nebo koho to vyjadruje. Vždycky to vyjadruje toho člověka, jeho pohled na svět. Je úhel pohledu závěra soud. Takže vlastně to vypovídá o něm, jo? není to výpověď o mně. Vlastně jo. A já jsem se rozhodl vlastně asi se dvěma výjimkama mm, svoji práci nebo naší práci nebo sám sebe nekomentovat. Teďka, se to jako, teďka jsem to uzavřel. E, po deseti letech, kdy jsem, e, když jsem jako odešel a rozhodl jsem se o tom mluvit. Mm -hmm. Z hlediska vlastně sebe, své práce, toho, co jsem si dozvěděl, je to samozřejmě, bych si přál, aby to inspirovalo lidi, kteří e, by chtěli ty věci dělat, protože si myslím, že ta věc má velký smysl. A, další velký smysl, o kterým jsem se snažil já a mý kolegové totální profíci, se kterými jsem měl to štěstí dělat, je, aby ta věc vypadala co nejlíp, aby byla co nejlepší, aby byla koncepčně, myšlenkově, vizuálně, po všech stránkách prostě skvělá, aby byla perfektní. Protože si myslím, že to je zapotřebí. Takže když se mě ptáš, jestli uh, si z toho něco dělám, no. řeknu, že v, z jedné věci jsem si něco dělal, Teďka nedávno, ano, stala se jednou za těch deset let věce, který jsem si něco dělal. Ve smyslu jako zpětné vazby. Jo, ve smyslu zpětné vazby. Uh, a rovnou, jako to řeknu, jak to je. Napsal mi kamarád, který ho znám jako hodně let, a máme spolu spoustu jako společných věcí a podporujeme se. Jak mi napsal, že končí přátelství, tak to mi si tak můžu říct plakal. To mm -hmm. jsem op, vlastně ne, bych řekl, oplakal. Já teda moc nepláču napláču někdy jindy, většinou dojetí nebo, nebo smíchy. Ale tuhle tu věc jsem oplakal litu toho, že jsem o to přátelství přišel, že bude dál, třeba se ještě někdy potkáme, jestli nemám ho rád. A to je tak všechno. A je fér říct, že, že vlastně ten politický marketing Vždycky se říká, to je vlastně úplně stejný jako ten klasický marketing, je to jenom jako nějaký věci se tam dělají jinak. Já s tím úplně nesouhlasím. Um, ale je fér říct, že um, protože ten klasický marketing na produkty samozřejmě taky může vyvolávat jako negativní zpětní vazby, ale ta disciplína je hodně jiná v tom, že pracuješ s lidma, uh, který to můžou vnímat tak, že jsi nástrojem uh, něčeho, s čím nesouhlasí, Myslíš si, že to je špatně. A vlastně, pokud do toho jdeš, tak musíš být smířený s tím, že tyhle ty situace, které můžeš ve finále oplakat, jako na, nastanou. Že to není, že ti někdo vyčítá, to jste udali blbou reklamu na prací prášek, ale uh, ty seš součástí zla, který ničí zemi. Uh, a nebudeme přátelé. Nebude, jo, jako prostě ne, že to má tenhle ten rozměr, protože se vlastně nejedná, o ten prášek, ale o to, v čem lidi vidí jako hodnoty a, a e, asi něco vyššího. E, určitě. A určitě je fajn, když tam vidí něco vyššího, protože když to, když to, pro ně je důležitý, tak bych řekl, že to je určitě fajn. Určitě bych řekl, že jsme přispěli k totálnímu vzestupu zájmu o politiku a dění k zemi, jako, tak, jak to tady snad nechci říkat, nikdy nebylo, nejsem, jako nechci dělat historické soudy. E, že bych řekl, že jestli se s tím musí někdo smířit. No, takové, Neskýš, jestli, jako napadá mě, ty napadla Ty s tím smířený, ne? že si ten, že šel jsem tou cestou. Já tou jsem tím smířený. Díky, že jste se dokoukali až sem. Dál už je to jenom pro naše podporovatele a předplatitele na platformách patreon.com, herohero.com a gazetis.to. Čeká vás ještě pořádná nálož. Ten díl je rekordní. Má tři a čtvrt hodiny nejdelší díl historii. Ačkoliv se Marek nechtěl úplně bavit o té poslední kampani prezidentské, tak jsme, s ní, tak jsme o ní hodně debatovali velkou část toho času. Bavili jsme se o hranicích politického marketingu, jestli jsou jenom v legislativě, nebo jsou tam i nějaké morální hranice, proč ho vyloučili z Art Directors Clubu a co to pro něj znamená. Vyjádřil se k jednotlivým protikandidátům, Danuši Nerudové a generálovi Pavlovi, a dokonce jsme se dostali, koho historicky volil a probrali jsme i sociální sítě jednotlivé, kde Andrej Babiš a Hnutí Ano působili, jak on se na ně jako marketér kouká. A asi 100 dalších otázek. Pokud nás chcete podpořit, tak se prosím přihlašte na platformy Patreon, Gazetisto a Hero Hero a tam to všechno dostanete. Díky.